Dnes se, milí posluchači, podíváme na dvě témata. A to na nelegální migraci, jak to vypadá momentálně v Itálii, a potom na novinky na středních školách, co se týče genderovského formátu, to znamená toalety a registrace takzvaných přezdívek. V Itálii to začíná nabývat na Realitě. Je 26.10.2022 a já vám přeji pěkný poslech. Tak a úplně nejdřív se podíváme na graf, jako vždycky, na webové stránky italského ministerstva vnitra. Takže k dnešnímu datu, to znamená kránu 26.10.2022, je zaregistrováno, že od ledna... Tedy do dnešního rána, jak už jsme si řekli, přišlo nebo spíše připlulo nelegálním způsobem přes moře do Itálie 79 647 migrantů a to nelegálním způsobem. To zopakuji. No a za stejné období minulý rok, v roce 2021, to bylo 52 822 v roce 2020 stále za stejné období, to bylo 26 970. A nyní se podíváme, jak to vypadá s příjezdy. Takže tento měsíc můžeme říci, že příjezdy opět jsou každodenní. Máme tady čísla, které převyšují 500 příjezdů za den. Spíše se to chýlí k šestistovce. Takže co si budeme povídat? Prostě ta nelegální migrace bují, ale samozřejmě tady je dobrá zpráva, protože s touto novou vládou to vypadá, že zase opět nastane útlum. Nicméně povíme si číslo konkrétní, když už jsme teda u té statistiky, tak tady máme za měsíc srpen tohoto roku, pouze teda za srpen, 16 822 nelegálních připlutí. Minulý měsíc, tedy za září, to dělá 13 533. No a jsme 26. 10. v říjnu, kdy nebylo zrovna úplně nejideálnější počasí na začátku, tak tady máme 7 857 příjezdů. Nicméně novinky, co se týče omezení a nebo jak to vypadá, že to půjde dál, vám povím za chvíli. Nyní si povíme ještě, kdo nám hraje tady primát v Itálii. Takže jako první etnická skupina nebo národnostní skupina je Egypt 16 371 nelegálních migrantů. Druhé je Tunisko, 16 292. Třetí je Bangladeš a tak dále. Takže toto byly konkrétní čísla. Nyní se podíváme, jak to vypadá právě dále s tou informací, o které jsem mluvila. Tak, jak jste všichni viděli, nebo většina z vás si toho všimla, tak samozřejmě v Itálii teď se utvořila nová vláda, středopravicová vláda se všema svéma nedostatkama a naopak třeba i dobrýma věcma. Každopádně je to lepší než to, co bylo. Můžeme si říci, že úspěch byl ten, že Salvini Holiga dokázala dát na vnitro římského prefekta, který bude konat tak, jak konal, nebo alespoň to vypadá a ta domluva tam samozřejmě je, bude konat v tom smyslu, že bude prosazovat Salviniho dekrety. A vypadá to, že opravdu to začíná. Tady vám o tom něco bližšího povím. No a máme to tady. Samozřejmě, co si budeme povídat, Zrovna na webu Nikola Poro například se hovořilo o směrnici, kterou podepsal ministr vnitra Mateo Pientadozi spolu s Matem Salvínem o zablokování dvou lodí nevládních organizací v sicilském průlivu Ocean Viking a Humanity One s 326 migranty na palubě. Takže vidíte to, že konkrétní kroky začínají být. S tím, že Matteo Salvini na svém postu ministra na ministerstvu infrastruktury, tedy dá se říci dopravy a tak dále, vlastně řídí přístavy, takže tam už se nemůže stát to, co mu dělalo pět hvězdiček, když byla ta žluto-zelená vláda. No, takže tady vidíte, že vlastně zase opět začínaly tyto humanitární lodě nebo pseudohumanitární lodě vozit, ale vypadá to, že se jim to jaksi nebude dařit. No a další téma, o kterém jsem chtěla mluvit, je téma, teď vám řeknu, právě takový zvláštní jakoby, titulek, nebo tím se dostaneme právě k tomu tématu. Genderová revoluce ve škole záchody, neboli toalety a registrace no gender ve třídách v Miláně a v Trevízu. Takže umělecká střední škola Brera v Miláně, to je slavná škola, velice známá, Slavnostně otevřá toalety no gender, kromě jedné pro muže, jedné pro ženy a té, která je přístupná handikapovaným lidem, přichází do školy čtvrtá LGBT bude označena duhovou kresbou s jednorožcem a bude věnována mládeži v transformačním přechodu. Například v italském denníku Libero to nazvali právě revolucí ve jménu politické korektnosti, aby prý nedošlo k diskriminaci studentů narozených v mužském těle, kteří se cítí býti dívkami a studentek, které se cítí být chlapci. Dozvěděli jsme se, že na ministerské úrovni někteří exponenti nastupující politické vlády řekli, že jsme zašli. Příliš daleko. Ale vzali jsme na vědomí realitu, která v této škole existuje. Je zde mnoho mládeže v pohlavním přechodu. To prohlašuje ředitelka umělecké školy Brera Emília. Ametráno. Není to rozmar nějaké malé skupiny středoškolských studentů, ale spíše sentiment sdílený mnoha transgender lidmi ve škole. Klasické toalety určené pro muže a ženy zůstanou, ale zároveň na ty proti sexuálním nálepkám může jít kdokoliv. V Bréře je mimo jiné již aktivní kariéra tzv. alias neboli přezdívek, která studentům umožňuje vybrat si jméno, které budou používat v elektronickém třídním rejstříku, kdo se necístí být například Marko, ale Vanessa, může profesorům říct, jak se mají nazývat. Podobnou iniciativu, jako je rejstřík těch takzvaných přezdívek se chystá přijmout i škola v Trevízu. Je to tedy také místní umělecká škola. Radní Elena Donacán, teda krajská radní pro školství v kraji Veneto, to nazvala ideologickou chybou. Je to ideologický přístup. Vidí v tom ideologický přístup pouze to a nic jiného. A řekla, že dávat v tuto chvíli do škol vlastně ty přezdívky, to jako opravdu zamítá, rázně odmítá jakékoliv změny školního řádu na ochranu transgender studentů, které se týkají právě elektronických matrik či jiných školních dokumentů. No a tady vlastně se sepisovala petice, že jo, na Masarykově univerzitě v Brně. Tam studenti udělali petici a dožadovali se genderově neutrálních toalet, že jo, takže jsme u toho. Vlastně Masaryková univerzita v Brně se vyjádřila k té studentské petici, která požaduje to genderově neutrální WC a děkan pedagogické fakulty MU Jiří Němec podpořil iniciativu a vzkázal studentům, aby ve své akci nepolevovali. Jsem rád, že téma inkluzivního prostředí ve školách vám není cizí a že se stavíte za skupiny lidí, jejíž hlas může být ve společnosti osamocen, prohlásil děkan ve vyjádření. Genderově non Nonbinární toalety jsou všechny bezbariérové toalety, podotýká Němec s tím, že problém je už dávno vyřešen. Takže tady vlastně je posílá na ty bezbariérové toalety, kdežto v té Itálii k těm bezbariérovým toaletám ještě udělají ty duhové. Nicméně genderově neutrální WC na Masarykově univerzitě, kterou podepsalo přes 400 lidí, to je ta petice, zástupci a lidé stojící za peticí, nechtějí nahradit binární toalety, ale chtějí přidat nebo změnit některé již existující WC na neutrální. Nejhorší situaci se ocitají studenti, kteří se identifikují jako nebinární, stojí v petičním textu. Němec ocenil všechny podporovatelé, píše Echo24, kteří petici podepsali a dodal, že za jeho děkanského působení na Masarykově univerzitě nikdo nebude znevýhodňován za vyjadřování svého názoru. Takže vidíte to. Tady se všichni potýkají normálně s drahotou a s potížemi, které nastávají jako situace nebo jako dopad či následek. A důsledek situace vlastně celosvětová, která postihuje lidi, rodiny, neskutečným způsobem jde o život, o přežití. Lidé ztrácí střechy nad hlavou, nemají pomalu co do úst a některé rodiny jsou na tom existenčně opravdu velice špatně, přímo pod Prahem bídy. A tady řešíme nebinární toalety. Bezbariérové toalety samozřejmě jsou a ty jsou správně, protože za svůj fyzický handicap nikdo nemůže. Ale že by někdo vyžadoval duhové toalety, no tak to je prostě opravdu úplně něco neskutečného. Takovýmhle způsobem jednat a podporovat ty studenty, to je opravdu až přes příliš. Učit respektu, ano, to je samozřejmě správně, ale toto už je opravdu ideologie a někdo, na tom hodně vydělává. Takže dnes jen takto krátce pustíme si trošku hudby a popřemýšleme nad tím světem, kam to vlastně spěje, a snažme se opravdu se zdravou myslí přežít.